Čau, já jsem Miki Margiano, tohle je Don Krastovský, a.k.a. Dr. Progress. Tohle je Krastyho vlogísek, vlogískář. My jsme zastavili na poslední benzínce asi před hranicema, kolik to bylo do Drážďan, tak 40 by to mohlo být? Tak třeba vymyslíme si, že 40. Třeba 40 to je. Třeba jedno. Jo, eura už si nikdy nevyměním, to prý už nestihnu, takže... Mohl by si zavřít dveře, ale... Zavřu si dveře a my vyrážíme a těšte se, bude to nářez, budu pro vás mít skvělý záběry, super fotky, Krasty si zajezdí a zůstaňte s náma. Nevypínejte to hlavně jako já. Je právě 13 hodin a 20 minut a my se blížíme k Euro Speedway Lausitz fucking ring. Tamhle je cedule, je tak malá, že vy ji nevidíte, ale to nevadí, tady vidíte, jo, tady to je ono. Pořádný závodní okruh, tak tohle to je naprosto nečekaná příjezdovka jak k vile vašeho místního milionára. Tak jsme dorazili na místo, jsme tu, jde tu velký jak hovado. Krasty to složí, pak to tady rozestavíme. Čau, jak se ti tady líbí zatím? Dobrý. Jo. Čau, já jsem Miky, když tak. Ahoj, Sam. Čau, Samé. Od Máry. Jo, od Máry. A ty seš jeho nějaký sourozenec, nebo? Ne, vlastní brácha. Jo, tak to jo, tak to je super. Tak hodně štěstí, kucí, vám přeju. Děkujem. My ho budeme taky potřebovat. Ještě, dobrý. A teď bych se rád moc zasurfoval i na splátek. Chci si vzít penis sebou. Penis. Penis. Das ist Kummerling. Kummerling. Miky vypankoval led, takže máme studenou kou. Teda za chvíli bez studenou. Kummerling means herbs. Když jsme tady v Německu, tak jsme si tady dali německý, my tomu říkáme německý Jägermeister a je to Kummerling, kámo. Kummerling. Takže si dáme tady... Luna říkala, že to, jestli mám rád Jägermeistera, tak tohle je podobný, ale rozhodně to tak nechutná. Krauter likor. Likor. Kummerling, tak 35%. Děkujem, Bardinko. Dej mi to. Dej mi to. Jsem, vole, jak byste chlupil všude, ty vole. Je to humus. Kummerling. Já jsem Miky Margiano a ty sleduješ Krasu to Derefota. Nakonec zajezdil jsi docela, ne? Jo, jezdili jsme dlouho, což se slapalo to, osejpalo to a uvidíme zítra, dáme tam nějaký gumy, třeba to bude fungovat něco víc než dneska. Škoda, že tady taky nejste, ty. Najde to správný místo, kde dát z dvojky trojku.
Marek Smolík. Smolíku. Pavel Trela. Marcin Banovič. Nema. Ahoj, tak my jsme na okruhu, je právě 9 hodin a 22 minut ráno a bohužel Krastimu už odešlo tady čerpadlo. Naštěstí už to tady obešel, ale teď by potřeboval pájku. No, čerpadlo, tady elektrika, čerpadlo asi odešla, nevím, řeším to. Je. Kurva. Je to nějaký natlačené? Jo, na čtětka. Ale jako snad to dáme dohromady. No piči, benzín všude, vole. Miluju benzín. Který to je, vole? Plus je tenhle, což znamená, že to je tenhle. Je to tak? Jo. Tenhle ten. Láska těchto chlapců k benzínu je opravdu tak velká, že se v něm kdykoliv rádi počochnějí. Bohužel vůbec nemám tušení, když si Krasty řekne o svoji kvalifikační jízdy, může to udělat prakticky kdykoliv. Jediný, z čeho bych to mohl usoudit, je z toho, jak si o to zažádá a startmaršál zahlásí vysílačkou porodcům, že je o kvalifikační jízdu. Teď se Krastyu moc nevydařilo. Tady ta závěrečná část trati Krasty mu jde velice dobře. Bohužel ta dlouhá rovinka tady mezi těma dvěma zatáčkama je trochu dlouhá a moc dobře se mu to tam nedaří protáhnout, ale já doufám, že najde tu správnou cestu. Už to zkoušel hodněkrát. Tak co? Snad dobrý, uvidíme, jdu to teď projet a pak se zkusím na chvilku, už mi dochází. OK. Good luck. Fialová S13 je momentálně poslední auto na trati, který není BMW, takže je to celkem zajímavý. Pojď Krasty, pojď! Tak stala se věc, kterou už snad z nás nikdo ani nečekal, když my Krastymu hodně věříme. Krasty je 16. z 16 postupujících aut, či spíš jezdců, takže je vlastně poslední a tím pádem pojede teďko s člověkem, který je naopak úplně první. Bude to dost zajímavý asi. Jednak asi je tam velký výkonový rozdíl a jednak tomu prvnímu člověku to tak hulí, že si myslím, že když Krasty pojede za ním, tak uvidí velkou piču. Pardon za ty výrazy. Budu je tady takhle zatím dál snímat, až pojede Mr. Progress, tak se pokusím to co nejlíp natočit. Jinak se vám samozřejmě musím omluvit za zhoršenou kvalitu, mám sice sebou super dlouhý sklo, ale stativ jsem nestih si zařídit, takže občas se to trošku třese, ale já myslím, že pro to, aby jste z toho viděli to, co potřebujete, vám to snad by mohlo stačit. Připravený a jdeme na to. Oh.
Krastyho mu moc nevydařilo. Právě teď se za mnou řadí Krasty se svým soupeřem na druhý battle. Tentokrát pojede Lukáš první, takže uvidíme, co se bude dít. Zahřeval si tady gumy, ze strany na stranu kličkoval. Vážení přátelé, i když zabírám relativně široký záběr tady té hlavní zatáčky, tak to z vašeho pohledu muselo vypadat aspoň ze začátku chvíli, jakože to ani battle není. Krasty měl velký náskok. Nikdy jsem nebyl ten, co by rypal do rozhodčí. Neviděl jsem teda samozřejmě svoje dvě jízdy zvenku, ale myslím si, že to nebylo úplně fér. Takže úplně uvidím to ve videu samozřejmě nějakým, takže doufám, že to uvidím. Viděl jsem tam krásně a vypadl jsem v prvním battlu, v kvalifikaci jsem skončil 16, takže jsem měl s prvním. Docela jsem se na ní snažil lepit, bohužel nebyl warm-up, takže mi při prvním vlastně přehozu mi zahodili přední gumy, takže jsem se srovnal. Dál jsem se za ním jel, ale to nebyl zase tak hrozný odstup. A v tom druhém battlu jsem jel vlastně první, hodně jsem mu pohodil. Pak kluci říkali, že se taky srovnal a pak jako by byl hrozně daleko ode mě. Že neříkám, že bych měl vyhrát samozřejmě, říkám, že by se to třeba mohlo zopakovat nebo tak, ale říkám, neviděl jsem to zvenku, třeba zvenku by bylo úplně jinak, než si to myslím a třeba zítra budu mluvit úplně jinak, než teď mluvím. Ale jsem z toho trošku hořký, jako malinko, ale je to motorsport, jak se říká, že jsme skončili, hned tak jsme začali. A uvidíme se v Mostě. Na kokot. Mám hlad. Já peru dům DSGčkem a fakt moc jít si to nevím. Já? To by bylo krásný. Kovislav, dáme. Škoda, že se to nestane, no. To je prdele, když si to musíš toho celém, vidíš to. Mám to stejně. To je hodně prdele. To je v pořádku. Mě to nevadí. Tak nevím, kolik je. Je právě 1.01, je to možný. Tak ne, je právě 12 hodin. A my jsme... Já, vole. A my jsme oba úplně debilní. Ale... jsme už v Čechách, jsme asi 80 km od Prahy. Tak to nemaká, vole. Benzín neteče. Nemaj benzín. Benzín neteče, došel prej dneska. Jsme úplně vyřízený. Jdu si dát kafíčko, dám jedno Krasti Urkovi, vezmu si, peněženku jsem si vzal dobrý. A tak, a benzo neteče, no, takže my tady zůstaneme asi a budeme tady zůstanutý. Nebo já nevím, co bude. Co blbýho asi. Tak, přišli jsme ke dveřím benzínové pumpy. Benzo neteklo a... Pumpa má inventuru. A... Benzín neteče, my máme prázdnou nádrž. Tohle je první pumpa v České republice. A já jsem unavený. Chci si dát kafe, chci natankovat benzín a chci jít z domů. A tohle je Red Alert Snapback, kámo brácho. A Don Krastion. Já jsem unavený jak hajzl fyzicky, psychicky, finančně, lásku nemám, sex nemám, musím to všechno dohnat. Ostrava.
Nevím, co bych řekl. Už to nevím, tyhle, už jsem... Say no more? No. No way. No way, bro. Ale byl to parádní výlet. Já jsem si to docela užil, viděl jsem pořádný okruh konečně, ty vole, pořádný. Tam je to fakt obří. Mega, mega. Obří, obří německá obřízka. Budeš uboračit, že já už měl z posledního, ale to nevadí, tak celkově shrnu, bylo to super. Baterka mi dojde za chvíli, nevím, jestli něco natočím, až dojedem, možná to vyjde, bliká tady červeně ta svině už, takže to teďko vypnu a pak možná ještě něco bude.